Čau, teď je tady Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 6. dílu naší survival série, to je ta naše druhá série. A co v dnešním díle budeme dělat, Leny? Nether. Ano, budeme dneska poprvé do Netheru. Tak, já si pouštím stopky, dneska máme... Dneska je středa. Jo. Středu 26. července, teďka 4:45 odpoledne, tak stopky běží a teď jsme tady před natáčením malinko hráli za kamerou, tak a hra, trošku jsme pokročili tady na naší základně, takže Leny, můžeme jít asi ukázat, ne? Takže první změna, jak vidíte, změnilo se schodiště. Leny tady dodělal tady ty podpěry, já jsem tady dodělal ploty, potom jsme udělali podlahu. Byl Lennyho nápad tady ten design. A potom Lenny musel na chvilku jít, já jsem potom musel překopat celou tuhle tu stěnu, aby nám to vycházelo, že jak si pamatujete, jak v minulém díle nám to nevycházelo, že tam byly potom dva bloky vedle sebe, stejný. Ale teď už naštěstí vychází. A Lenny si zničil postav. Slyší mi takhle? No, prozatím. Ok, než si postavíme ložnice, tak jo. No. A to je vlastně ze změny všechno, co? Schodiště, stěny a podlaha. No. Všechno to je teďka dělaný, teda než jsme začali natáčet, tak jo, takže... Já se asi portnu na... domov a... zajdu udělat diamantový krumpáč, ne? No. Vy jsem taky? Tady máme krásných 45 diamantů. Tak, takže... to jsem to chtěl, jo, ten krumpáč. Máme tady dokonce jeden obsidián, už máme. Co se stalo? Takhle nej? No. První diamantový krumpáč na tomhle světě bude vyrobený za 3, 2, 1, tada, je hotovej. Podívej, jak se třpití. Pěkný, co? Oh. Hej, to je zloděj. No tak. Můžeme jít nakopat ten obsidián? Jo, vodu. Jestli chceš, já mám, takže... A když tak mám vodu. Takže kolik jich potřebujeme? Kolik jich potřebujeme na jeden portál? 12? Počkej. 2 a 2 jsou 4 a potom to je kolik? 4 vysoký? Počkej, 4, 4 a... 3... Dole jsou 2 a nahoře. Jo. Takže to jsou celkem 4. Nahoře no. A dole. A 3 to je vysoké. Jo, takže... A na obou stranách jsou 3, takže to je 6, takže to je 10 obsidiánů na jeden portál. A my chceme kolik? 4? No, takže 40. Jo, takže 40 obsidiánů, no to bude snad dana kopat. To jsme měli mít, no. Enderman! Ale zabije do nebu, nebo mě zabije. Jdem do něj. A jak řídí? Počkej, kam jdeš? Na druhou stranu je ta trhina, ne? S obsidiánem. Já jsem se tady skočil, protože jsem tady viděl toho Endermana. Tak, to píše... víš, to je hloubka. Tak pojď. Viděl jsme si tady vytěžili ty dia. Tak počkej, jak já ti sem vylil lávu, počkej, no ta lávu, vodu. To bych zase nebyl rád, kdybych ti tady vylil lávu, co? Zombík? Je to někde zombík? Pacha, tu a tady je. Dobrý, kopej, já ho zabiju. Zombík už nehrozí, nepředstavuje nebezpečí.
Počkej, pozor, já teďka tu vodu vezmu, jo? Ti trošku předdám. Pozor. A dám ti pozor. Takhle. Budeš mi to jednodušší. Tak. No, takže tady je ta naše trvina. A vykoukám, jde kopritka. Tak co, jak se kopil obsidian? No, pitel. Nebo já štěstí tady není moc příšer ani. Tak počkej, já ti zase předám. Pozor. Tak a ti máš blíž. A dobrý, tady koukám, ani láva není pod tím. Takže možná potom, když si kopeš tady ty třák, by se mohl mít v pohodě. Ach, takže. Nakonec, jak si užíváš prázdniny? Měsíc skoro za náma už. Tak mě to utíká, co? Ani ne. No přijde ti? Mě to přijde, že to celkem utíká. Takový jsem, že jsme tady byli na začátku července naposledy a... Nebo. Se mi asi zdá. Tady ti jeden úplně potom. Že... Kolik jich máme? 12. Čtvrtina teprve. Klidně něco povídej. Já už nevím, co. Nevíš? Tak povídej, co teda teďka děláš o práckách, nebo... Něco prostě. Asi vykopeme první na ten jeden, no. A v tom případě už to tady však máš, jestli jsi na jeden jenom. Tak počkej, jak to vyko... Máš jich 14? Víš, že bych měli i na rohy. Mám 16, takže... To chceš vykopat na dva? No. Do dvacky? Tak ty 4 už dáš, ne? Dáš to? Jo. Okay. Já potom ještě dáme polivu tu jednu lávu. Zbytek se ještě tak dokope za kamerou. Takže ještě dva ne, předpokládám. Co ne? No kolik ještě? 20 mám. Ok, takže můžeme jít? Jo. A teď můžeš nakopat i dalších 20. Ne, nevím, jestli se mi chce. Vypočká, že waypoints, domov, teleport, jdu uklidit krumpáč, chci vzít bloky a celkově se tak nějak připravit. Máš zapalovač? Ne, ale když tak si lehni na postel. Jo, a máš bloky když tak? Jo, 20 obsidianů. Tak já ti vezmu stack shooterů. Co ještě? Bloky, jídlo nějaký máš? Něco jo. Co jsem dal sem? Vem mi krumpač. Vezmu ti železnej, počkej. Co na 3? Jele šetičky. Městíček to asi neudělám, co? 3, tak jo. A ty jsi nový domov? Mhm. Teleport. A já bubnu jsem se do štěrku.
Tak Tak ty už stavíš portál? Mm. A dohodli jsme se, že teda ten portál bude tady, co? No, tady. Tak. Teď jsem přemýšlel, co kdybychom ho dali jakože... Sem? Což já takhle do té stěny? Můžu něco zkusit? Zkus. Ale ty já mám tady krumpáče nechal doma, tak na to pamatuj. Sakra. Proč? To jsi chtěl zkusit. Tak to zkusím tady. Tak to jenom jeden široký? To po mně fungovat nebude, Lany. Tak já jdu rovnou pro krumpáč. Máš flint? Co ti ještě ptám, jestli ho máš? Jo, co to bylo? Já jsem ti říkal, že ho nemám. No víš, tak stejně jsem tady, tak... A rovnou ještě tak vezmu i ten krumpáč. Pro jistotu. Takže krumpáč. A nechci si tak, že ho chci krumpáč. Ale máme nějaký flint, jo, máme. Jeden, tak. Neříkal jsi něco o tom v této sérii o mezi teleportování? No já se neportuju. Ne vůbec. No jenom někdy, ale na furt. Já taky furt teleportuju. Takže hop. Hop, se mi líbí, že už to můžeš dávat jak chceš. Nic. Takže tady máš krumpáč a kopej. A to nechá takhle v té chodbě. Chci, že by tam potom zatím bylo ještě něco, že jsme jako vychodili z Kasporta. Co ty na to? Lenny. Tak můžem. Počkej, to nemusíš kopat, ne? To můžeš nechat rozšířit jenom tady tu jednu stěnu. Nemusíš kopat tady to, ne? No tak stěna to jo, je ukraje, tak. No jak myslíš, no, když si přiděláš práci. Bys má potom posunout. Já jsem ho teďka mám zničil, ty už na půlce. Ha, to tam moc výdrž nemá. No já jsem získal obsidian. Ice bucket challenge. Tak jo. A tady to ještě takhle spojit, ne? To tam ještě nahoře díra, jo? No, svícená, ty vodě. No nic takhle ne. Máš tu dřevo? Ne. No to jsi neptal. To je jedno, uděláme za kamerou, pojď. Dnešní plánu je nedr, tak tam jdeme. Já si to ještě připravím, ne? Čiže skoro už rozbitej. No, my už jsme tu byli, protože jsme se to chtěli načíslet, že se to teďka moc nelagovalo, takže tak nám vypadá nedr, tady to bude muset potom zničit, ať to tady nedělá bordel. Hele, náš starý známý. Já se radši vyskrinu souřadnice portálu. Nebo asi se rovnou radši na... Lenny, hlídejně, dávám si sem waypoint, jo? Vítáš mě? Jo. Portál. Dan? Dan? Co to bylo? Jak to zabil? A vypadal s něho Gastyr. A spadl do lávy, co? Mm. Škoda. Tak tady máme první kvarc. To by to i glowstone. Co na tom krumpáči? Jo, efficiency 2? Takhle někam půjdeme. Kde jsi? Dole, u portálu jsem tady byl ještě kvarc. Běžím za tebou nahoru.
Víš, tak čekej na mě. Já už tě vidím. Jsem za tebou. A dotahuju. Je tu něco? Kvarc, no. Co myslíš, Páři, se nám hnedka v prvním díle najít pevnost? Bacha, bacha, bacha. Vydávej na to, bacha. Ty hrboky jsou hrozně ošemetný. A jejich tady mrtě. Ale dobře to svícuje. A musíš vedle toho něco postavit, jak to nesvítí. Když třeba vedle toho dáš to oči, tak on se to pamatuje, tak to svítí po ty oči, ale když to jenom tak položíš, tak to nesvítí sama. To je taková nevýhoda. Než vedle toho musíš něco postavit, aby to svítilo. Bacha, moc nekoupej, tady kousíček od tebe láva, jo. Tak. Kolik toho máš? Já toho mám 9. Já mám 39. OK, takže to já pomáčku jeho stačit, ne? Stačí těžit jednu náziště a máme zásobu. No, ale... A jak teď? To můžeme využít třeba, nevím, na zdi nebo tak. Ale se prý, nebo jak to dává demíš, tak se to dá dobře využít na pasti. Když k tomu navedeš vodu, a oni prostě se o to zabíjejí postupně. A když se výhoda toho těch bloků, není, že i temy. No, to teď. Ale ještě to, Co? Přemýšlím. Něco tady v nedru, nebo? No, jak jsi říkal, že na to? Co? No, jakože... Či to je dobré na proti zombikovi a tak. No? No. Že oni to dává damage, stejně jako tobě, když jsi na to šlápl, tak ti to taky dávalo damage. Já vím. Tak jo, tak ale jdeme teďka. Když dáš, vykopeš takhle díru. No. No, třeba z to. A tady dáš třeba z cedulku a na to koberec. Tak oni přesto ti nepůjdou. Ne? Ne. A kdybys to udělal kolem celého toho... Naše... pigment tady. Kolem naší oblasti, takže... Bacha to pigmenta, jo. Bys měl postaráno. Jasně, no. Hej, ten pigment, tyhle, ten si přímo klade o to, aby ho tím krumpáčem trefil. To tady toho je. Ale tak časem to můžeme udělat. Můžeme jako takovou ochranu. A říkám na to takhle použitý u farm, když si to vemeš. Třeba jak jsme v minulý sérii měli tu skeleton farmu, tak tam byste to dalo krásně využít. Jej! A jestli ještě výhoda? Že ty přesto můžeš chodit. A nebe ti dávat damage, víš jak? Mám 2 staky a 2. Já mám staka šede. Tak já si myslím, že tady to už asi těžit jen tak zase nemusíme, ne? Už to máme dost. Au, ty vole. Víš, to jsou hrozný blbosti. Bacha, bacha, bacha. Ne, to bych neriskoval. Se ti stejně spálí. Tak ale já nevím, tyjo, my jsme tak nějak měli přijde tak celkově nízko, tyjo. Je to chtělo spíš, kdybychom byli někde vejš. Že tady ještě je kolem nás sláva. Tak tu se to dá předělat, že? Tak se tady budeme potom zastavit nějaký metro, ne? Budeš typný metro? Pevno zatím na minimapě nikde nevidím. Jsme fakt nízko, tyjo. Tomu se mi to zdá jenom. Tohle už bych netěžil, zatím je láva. Bacha, já tady ty už netěž, ty už netěž. Kde je tam je láva? A ne, nemáme to už náhodou dost těch bloků. Stejně jich tolik asi nevyužijem. Asi jo. Jako já mám...
Já ještě můžu natěžit jeden, abych měl přesně dva staky a... Tak, mám přesně dva staky. Tak to máme 5 staků. Za takovou chvíli, když jsme vytěžili kolik, 2-3 naleziště. Počkej, ty už jsi zpátky. A co tu chceš dělat? Myslím, že se zkusíme třeba podívat tady trošku, co tu v okolí je. A mě bych zkusil někam vejště, my jsme fakt hrozně nízko, to máme úroveň 30. Není úplně nejlepší, máme tady žilkem lávu. Kast. Máš nějaký torčky, když tak? Nechám půl staku. A 4. Není moc. Já nemám šipy. Ahoj pane. Ale on nestřílí. Já už střílím. Hej, já fakt dám kasta mečem v survivalu. Ty krása. Já to se mi ještě nestalo, abych dal kasta mečem v survivalu. Tak, okej. Tam je nějaký soused, tady je další váva. Co zkusit tady prokopat zdí? Schválně kam narazíme. Okej, tak. Jej! Au. Len je láva. Ach jo, že proč to děláš? Jo, prý, prokopeme se zdí. Tak počkej, já si napíšu ten příkaz a ještě tak se připojíš, jo? Ani to musím napsat dobře. No, jsme oba dva řiti. Games.cz a na mě. Tak můžeš 3, 2, 1, teď. A vlastně umřeš. Umřeš, co? Dobrý, nic tady není v okolí, takže když umřeš, tak se nic nestane. Aha. No prdele. On tady je gás, já musím od těch tvojich větší pryč. Pojď nic na ten waypoint. Ty ve, kde je? Aha, tamhle je. On mě vizí. Co je? Co je? Co se děje? Nic, mě se to... Pohodlo se ti to, nebo co? Vady. Jo, už to. Mám tě však potnout k sobě? Já už jsem tu. Jo, okej. Tak pojď nahoru. Si tady vymažu ten. Dead point. A zatím pokusit se tady zadělat tu lávu nějak. Ach, tak, my ho o chvilku počkáme. Ano, teče. Počkej, když dáme ten zdroj, OK. A já na to nemůžu kliknout. Tak. Dobrý, láva zničena. Za chvilku ji odteče. Takže tak, když jsme viděli, když jsme přišli. A čeká chvilku pojedu já. Jdeš už za mnou? To prdele. Jsem tu. Jo. Bacha, nalez tam, je tam další díra. A já to zase vykašlu tady. Tady v těch místech. Bacha, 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 je tam ta díra. A je tam láva. No nic, zkusíme někde jinde. Ty ale. Kolik jsi vlastně level? Asi 15. Aby to neštěstí není za stolik. Já mám 24. Zkusíme to tady prokopat. Tam snad už toho tolik nebude, ukáž. No by tady by teďka měla být hodně velká hora, takže... Třeba tu nějaká pevnost bude. Počkat. Takhle. Aby jsme viděli cestu, tak se nám torče. Dobře, a tam už to uvidíme.
Ty už zase? Ty vole. Ha, a máš po ptákách, já ti dám. A co děláš? Dobrý, odkopej. Když tam hodný ty vlďo. Když neměl bloky, tak si tady necháš takhle umřít. Tak. Teče ještě furt. A kde ti vůbec povedlo, že takhle na tebe teče ze zhora, ty kopeš schody. Ach. Stále žádná pevnost, ty jo. Opatrně. Máš ještě tak bloky? Jo. OK. Kdyby tady v té úrovni bych šel, ne, co ty na to? To už stačí takhle nahoru. Ale kam se až kopeš, že ty jsi až k bedroku? Ne, za chvíli jsme nahoře. No. OK, no. Tak. Je tady hodně kvarce, to je dobrý. Ale pevnost stále žádnou nevidím. Ukáž minimapu. Není zatím žádná. Tady ty pevnosti jsou. V minulé sérii jsme měli portál asi 20 bloků od pevnosti. No právě. A tady? Tady už jsme od portálu 200 bloků a ještě nic. Ty jsi šel dolů? Co když tak portní? Jo, dáme si. Tak když tak na mě čekej, ty zase lítáš. A pak stejně zase umíráš, takže... Jo, další gaz, tohle to ještě nestihlo ani z tý celá bach teprve teče. Okay. Čekej. Jo. Chce nějaká pevnost? Jo, furt nic. Jo, dobře, já jsem myslel, že to je gast. Dobrý, nic. A nevím, ty vodě, to nepřežiju, když skočím. Tam je něco hoří vzadu. Co tam hoří? Máme nic, nic, ty tady nikde nic není. Si děláte srandu, no nic, tak zkusíme kopat horu, no. Takže torč, aby on nevěděl. Torča. Jedeme skrz, no. Aha, tak nejdeme skrz. On zdal štěstí kopec okam rychle, že... Dobrý, že ale jsme něco našli, takže... Takový menší tunel, takže... Hop. Počím, ať to bude skrz, ať to bude skrz, ať to bude skrz. Jsem tu. OK, jsem již tak běž po torčkách a najdeš mě. Našel mě akorát krumpáč. A to jsem ho měl plnej. Tady nic není, to je v řeti. No já to taky kašlu, tyjo. No ne, tady nikde nic není. To je všude. Jak jsi tam dostal? A tady jsem kopal tunel. Tady jsem kopal tunel a došel mě krumpáč. Tak jsem pak naštěstí nalezl tady na tu kejvku a nic tam není, tak dávej bacha. Já nevím, pokračovat nebo... Já vůbec nevím tady teďka kam jít. Ten Greyball, ale to je mi dobrý. Když budeš ti vystřílet, tak řekni. Došli mě torče. Ještě kousíček a seš nad pevninou. Dobrý, už asi můžeš skočit a... Nevím, jestli postavíme schody nebo... Postavíme potom sem nahoru schody nebo jak to uděláme? Schody. OK. Tam není to? Ne, není. Tak dobrý, tak už asi... Tak. Já jsem tam bez krumpáče, no. Ale když mám dva meče.
To je to tady nebezpečný, co? To ještě občas pokládají nějakou torčku, prostě ať víme. Víš, jako já mám waypoint, ale... Dnes přece jenom to máme trošku poctivě. Čekej, já se podívám na minimapu a stále žádná pevnost není. Och jo, tyhle ty pevnosti můžou být. Musím se k tobě portnout? Ne, dobrý, nemusím, tamhle seš. Ježiš, co to tu je? Ty vole, mám tady kavešou do lávy. Tudy... No. Zapálička, co? Hehehehe. Jde to někam? Ne. Kalny, mluv něco. Někdo si stěžoval, že seš byli ve videu moc potichu. Asi to ukončíme, ne? Chceš to ukončit? No já tak to nebudem hledat na kameře to. Jak myslíš, Malak? Tak já se ještě tak portnu k waypointu, jo, tak ještě tak se potom portneš ke mně, jo? Na nic tu není, takže... teleport. A, OK, jsem tu. Musím se ještě tak dej taky waypoint, jo? Ať. Máš. A já se portnu zpátky. Jako je pravda, že tady to nether je takový divnej. Všude je láva, nikam to nikde nevede. Tak, jsem doma. Ale návštěvník z cizí dimenze. Vidíš ho tam? Jo, pošlu zpátky. Víš? Aha, tak on tím projde a neportne se, what the fuck, tak... Umři, blbe. Já mám taky meč, nejseš sám. Tak. Dobré. Proč se zastavuješ? Tak, totiž ani ukončit máme 32,5 minuty natočeno podle stopek, tak končíme? Jo. Tak jo, takže... Takhle třeba jak jsme začínali můžem. No, ale jako... Až na to jsme nic nenašli, jako myslím, že jsme dneska udělali zase celkem progres, ne, ten nether? Tak jo. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skvělý, a fajn, jestli vám bylo líbilo, pokud to zapomeňte ohodnotit, rádi se vaše co přečteme. Dnešní díl jsme tam byli v tom nedru, bohužel jsme nedr pevnost nenašli, ale pohledáme za kamerou, co? No. A v příští díl vám ji pravděpodobně asi ukážeme, pokud se vám ji teda podaří najít. Tak jo. No, a to se teda někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.